Já bych popřál všem fanouškům filmu a všem divákům, aby si letošní Vánoce nikým a ničím nenechali zkazit. Především duševní klid, hodně zdraví, pevné nervy. Aby se potkali ti, kteří jsou zvyklí se potkávat a mohli spolu být. Aby byli zdraví, šťastní, koukali se na filmy, pohádky. A abyste se pokusili udržet si zdravý selský rozum. Sníh, protože to by bylo moc hezký, kdyby bylo bílo. Aby mohli diváci do kin a do divadel. Aby se diváci nebáli do těch kin chodit. Abyste nestratili lásku k životu, víru, naději, nadhled, smysl. Pro mě Vánoce znamenají slunovrat. A já myslím, že teďka pár měsíců žijeme s takovou solidně temnou dobu. A tak všem přeju, aby se tohle rozpustilo. Abychom mohli znovu vybudovat to vnitřní světlo. A nebáli se. A aby se to zažili jako prostě v normálu. Aby příští rok byl mnohem, mnohem zábavnější a šťastnější, než byl ten letošní. Prajem vám nepriestrelnou imunitu a veľa lásky. Hlavně hodně lásky, protože láska je to nejdůležitější na světě. A potom málo stresu a budeme se na vás těšit příští rok v kinech.